Zdravíčko, zdravíčko, zdravíme vás, je to Tropical Tour 5.50 a je to opět velmi zajímavá hra a doufám, že bude, kterou vyhraju, já si tak věřím, že prostě v Tropical Tour Bar jsem největší profesionál na světě a vy, co se na mě díváte, tak byste měli chcát krev z toho, že jo, kyselina? No. Přesně tak, já jsem si krev myslel. Z očí, vám bude tect. Ha, to si píš? Se budete pozerať na to, čo tento tu bude predvázať. Ty vole, ja mám ty, co snil ty! Ty máš kryptou? Jo! Jesus Maria. Ale tak z začátku jsou levný. No to je fajn, aniž nerobia. Mám 2 až 5 debič, to čo je. No, skúsme stále východ, blízko. Já si najprv postavím blízko, potom to pošlem. Za začátek si tu spravím. Jo, no ono začátku to je stejně úplně asi tak nějak. Není tak. Není až tak moc důležitý. Já jsem si taky. Ale oni mají mílíčko, jo. Oni mají strašně nízký range. Potřebujem gold, kurník. No. Dobrý, ode mě ti zatím nic nejde. Dobrý. Já už jsem skoro toto tu dorobil, tak to zatiaľ to nechám, asi to by mohlo stačiť. Zatiaľ. No. Kde mám posílání, tak... Jej, prošli mi hochu. No, tak nejdem posílat. Jsou tak strašně trapný! Ty vůbec neubírají, vole. Jsou, no, těho, oni již nerobia. To jsou úplně na hovno. Zabijte ho. No, tak já jsem ho nezabil, ty vole. Tak... Jaj! Kysem! No, kde stíhám, vole? Musel jsem z jedné strany začať. Není len tak, že hned je to postavené. Chvilku trvá. Dobré blízko, to chvilku trvá. No. No. Já potrebujem tu urobit ještě jednu líniu, aby to něco znamenalo. Ako já můžem teraz poslat, ale když to zase prejde, to je v prdeli. Hned hovorí. A je to v prdeli. Jak to tu prejde, tak toto... Ja. Když si potom treba 130 aspoň, vieš, no. By aspoň niečo robili, ale jen, že jsou úplně trapné. Jako ty můj pavouci? No. No, to jsou šunky, vole. Hrozné. Jsou hrozný močky. Jsou. Bohužel, no, ty co? Ty moji gardi, ty jste až 11, no. No, aspoň damage normálny, ale za 11 na začiatku je to trošku veľa. Za toľké prachy stávať. Že? Už to prešlo, veď preto, že som to zabil. Ty, ale Phantomu mi to neprochází. No prešlo mu to teraz, že teraz som to zabil. Našťastie od neho už to mám viac menej ako v pohode, no od teba to nemám nastavané. Ode mne se prochází. No však, chvala Bohu, no, keby prešlo, tak to v prdeli. To budeš to ešte dostávať. A zatiaľ to nestávam, zatiaľ posielam trochu, no však sa mi zaposlal. Keď to prejde, tak krič vopred. Dobře, když budu předpokládat, že mi něco projde, tak to budu řvát, vole, na lék na lesy. Já vyhodil z baráku. No a zatiaľ to dáváš fajn. Už aj im prešlo. To je problém dosť na začiatku, no lebo tam nevieš proste, že čo sa deje, môžem, nemôžem. Fú, áno, tak asi idem stávať, lebo vidím, že tí pavúci sú trošku problém. Oh, šup, stavej. Šup. Ja sa bojím, že toto je moc blízko. Fuck. Typni! Jeden žebrák z 5 HPčka mi prešiel, to není možné. Ne, musím to tu nastavať, lebo už sa posadím. Dobre, zatiaľ stačí toto. Ale prochází tam další hajzel. Zabijem to? Zabijem to. No. Šup.
Poslal. Ty o tom fantomový Hengoku toho prešlo, jsem se prdel. Ko... Ten ti dává zabrat, co? Co mám robí, chudák? Povedz si mi někdo. Tam jsem tohto elfa. To bude dobrý. Ten aspoň ti dává skutu, zabrat. No. To teda dává. No, tak snad teraz to chvíli vydrží. Máte jako slabou rasu ten fantom? Má. Má málo jednotiek. Asi má šitné budovy, alebo ja neviem. Keď má tak málo tých budov, že si ich bátuje. Ako, keď ich má apnuté, zjavne dávajú dosť, no ale... Dokým nie je tu, tak... Nedáva nič. Ale proč mi šaman? Hej. Jo, on mi poslal plného šamana, hej. No, joj. Ako plný šaman, keď ti prejde, to je dosť prúser. Chlapče, no toto nedám, ako plného šamana, čo mi tu prešiel. No, tvojho jedného šamana nedám, aj toho druhého. Fajn. Ako to nemôžu toľký šamani prejsť. Koľko mu to toho prešlo? Ja nehrám. Ne. Hele, ode mě už by nemělo jít nic. No, špeka jsem nedal, hej. To ne, to ne. Fakt ne. To tak to nejde. Hej, koľko špekov mu tu prechádza, to se nedá. Já to nezastavím. Ale no tak. Ako zastavím toľkých špekov? Tu prechádza špek za špekom, že já Andreska jde. Já nemůžem posílat kvůli tomu, že v kuse se to musím bránit. Nás tu zničí. Mně prošli dva vlčí. Hej, a jemu prošli dva vlčí, no tak to jsem rád. To dám určitě. Mhm. Rip. Rip, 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 rip. Ano, ano, paráda, paráda, paráda. Dávaj mi slow a nepomáhá. Hele, ty jsi dobrý na středu, člověče, to by to nějak, ne? Ako ja som normálne dobrý na strede, keď tí dvaja vedľa mňa sú úplne retardí. Ako to sa aj dá, hej, ale to som nevidel, aby takto mi bránil. Že absolútne nič nezabil. Musím teraz brutálne stavať, to bola to... Čo to nezastaví? No hen, koľko to tu na mňa ide, jak to mám tak zabiť? So všetkým, že tu mám, no to nezabí. Ode mne ti toho moc nejde, ale... No od neho mi ide všetko, chápeš? Ježiši. Ja tu zabijam jeho waveky celé. Fantom to je fantom, hochu. Nemůžeš zabíjat celého waveky, tak to nefunguje. On musí něco zabít. Je potřeba víc za... Ne, posílám, ne, dostávám. Nebo já se neobráníme. No to je hezký, vole. Ty vole, mě to taky projde teď jak svině. Ty máš šitnou rasu, no. Nevím, či on má takovou šitnou rasu, že když alebo čo se to tu děje. Tenko, tri huntresky mu od něho prejdu, no to je neuvěřitelné. A čo mám jako je spravit? Ďalšia huntreska, ďalšia. What? To si normálny? Na mě je. Buildmore Farms. Já jsem na ně posílal, vole, taky nějakou salvu, aby se trošku sklidnili. Tak to doufám, že robí zázraky, lebo toto tak to nejde. Já potřebuji zázrak. Lebo já tu absolutně nemám jako toto ubránit. Tolké množstvo, ty vole, jak tu to jde. Jaký je lepší dělat? Ty za 24 nebo ty za 3 a potom je upgradeovat? Ako ty pavouci za 3 jsou dobrý upgradenutý, no. Ten takže jsou lepší. Jsou teda lepší než ty druhý. Ako ty druhý, když jim dáš ten druhý upgrade za 4200, tak jsou dobrý, ale to je dost drahé, no. Takže to už je na těba, jako si za to sprachni. Jak no jasně. Sprachy, no, tak
Ťažko no. Ty vole, mě toho projde jak svině, kolik toho oni posílají. Jako polisa, Phantom nielenže neposiela, ještě ma ani neubrání. Tak jako, čo? Toto je čo za systém? Tak buď ma ubráň, alebo posielaj něco. Je jedno z toho. Lebo takto, tu nedáme nič. No to je ono. Ne, koľko mi tu toho ide? Jaká horda? Ne, to ja mám akože posielať, hej. To čo je? Ach jo, ty vole. Tu si děláš prdel. Ako dám niečo aj poslať, ale to tak se nie je. Ale dáváš toho kochu. To už dávam, ale však som minul všetko, čo som mal na veže, chápeš? Ja som neposlal nič. No jasne. To som nič neurobil, celý čas veže tu staviam. Jak úplný magor. Ani upgrade nedá, tým sa dá upgrade, no aspoň niečo. No už niečo pošlem, lebo fakt toto sa nedá. Ty, ty toho nechutně posílej. Je potřeba víc zlata. Zdokonalení komplet. Hlavně toho nepřipně veľa prechádza na mňa. Ode mě moc ne. Všetko je fajn, ale... od něho. Já už se snažím z toho... to co nejvíc jako omezit to procházení, ale... přesto pořád něco prochází. Co je to z prdeli, no? Publikáři, co? Že jsi v prdeli. Že? Já jsem v prdeli. Dáme. Jako, ak má takovou zlou rasu, že jednoducho to nemůže dát, tak já nevím, co mám robit. Tato moje rasa není zlá, hej? Len... já nemůžem len bránit, co je problém. Na co nám jde, když len bráním. Není pointa. Jsem hotov, jsem hotov. Co z toho, co z toho se na midě, když já stále len bráním. Pojď se na lasou, čo je u nich na midě, zabil 21. Já jsem u nás na midě, zabil jsem 82. Ako... jej. Ako Wood. To nemůže takto fungovat. Zdokonalení komplet. Je potřeba víc zlata. Já mě oni mají dobré tam rasy, no. Jim to vůbec neprechádza. Mají asi, nebo já nevím. To na mě tam vegetí, jako totálně. A se na jich pozrám. No a na to, čo má ty vole, jaký Harbingerov. Čuže, čo má Mika za rasu. Robin, jaký Siege. Ty vole, jenom takhle nevylepšený a dává to, jo. Ty vole, má vůbec nevylepšený. Já nevím, tak musím nějaký strašný a tak spít, alebo já nevím. A mi se zdá, že to, co má Mika, ta rasa, že to je dobrá. To jsem mal já, že to je dobrá. Z toho jsem to tučím dával, bez pohledu. Pošleme to. Je. By som mohl upgrade, stýle, pomaličky aj na, ale... ode mě už ti toho moc neprojde. No, to je fajn. Si upgrade od tých Cryptfiendov na týchto. Cryptfiendi nemajú veľký damage, bohužiaľ. No ja viem, ale tak ja teď jenom dočasne, ja nechci zaplatiť. Ty vole, to sú lagy. Za tie magory 4 litry. Kto to si to upgrade? Ko, moja rasa je fajn, to není pointa. Aby som ja mal dobrú rasu na midě a defaultu. Ja už tam neposílám Pitlorda, vole, já jim dám, vole. Ty chvíli nebudou mít klid. Víš co, tak vy na tom inkávě nejste tak dobře, tak já musím prostě potrápit. Musíme trošku zabrzdit v tom posílání. Já nemůžem, ale chápem, že jako je možné, že Phantom nič neposlal. Keď teda mi to tak strašně tu púšťa, tak nechá v tom pošle. Jasně no. Tak teďka na ně posílám už Knighta. Já len spirity posraté, no. To je k nám dvě věci, no.
On má 666 income, to je strašné. Má menší jako já. Lasso asi tam vegetí na midě a ani sa nemusí trápiť, že či niečo prejde alebo ne. Je skúšne. Keď zabijem 4 krát viac ako on, tak to už je dosť divné teda. Projde mi jedna tá lučišnice. Jemu prešli 3. Aha. Neboj sa. Zdokonalení komplet. Ne, sa, už som zvyknutý. Bože, už mi to môže byť jedno. Tak to, tak to je ode mne, to byla ešte slabota. Jaj, toto je strašné. To, čo mám spraviť teda, povedzte mi. Ten Tauro mi prejde, ja ho nezabijem. Ja ho nemôžem zabiť toho Tauro. Čo spravím? Tá to prejde, to je jasné. Pitlord s plným životem ti tam jde. No, tak to je fajn. Já ti ho zkusím co nejvíc to sundat, na půlku. No. Jsem mu sundal. To prešlo. Vidíš, že mi tam pinguješ, chlapče, jako. Ak mi chceš naznačit, že máš na piču lasu a neobraníš to, tak... s tím já nič neurobím. No, to mě je na nič informácia. Jasné. Můžem upgradeovat to typkou. Aby niečo dávali, ale... je tak slabo, aj tých pitlordov ja nedám. No jasne, no. Ťažko by som to tu musel naupgradovať. Ale no, to nejde. Ja nemôžem posielať. Absolutne, nemôžem. Všetko musím dávať iba do obrany. Jedného z nich zabijem, no a hen to nezabijem. No, co to je tady ty za upgrady, Breed Queen? Ty vole, zase na ně tři pitlordy, ty vole, naraz, ty vole, jak to můžu dát? Tak tu Queenku si daj, čo nejvíc do středu jich. Tých veží, aby si dával auru. Jo. To dává tuším aj slow a tuším na tvoje jednotky to ještě dává aj důru. Ty oni uchudávají tři pitlordy, ty vole. No. Nedám nič. Já tak já jsem taky dal dva. No tři, ale... Poslal dvou pitlordov, ale čo z toho? Kde je ten upgrade? 5500. No a ty pitlordy sa nedostal nikam, ako on má strašne silnú rasu, no ty pitlordy nemajú šancu vôbec. No jasne, no. To už bych mohl posílat Earth Spirita a nedělám to. Ty vole, nedávám to, už jde Rider, ty vole, ty mi věš, že jsou úplně total shit. Však to mi hovor. Takže... nemám zlé, že, ale... nič extra. A nič úžasného to teda není, ty moje věže. No jasný, no. No, třeba pojď na toho Ridera. Já budu muset udělat tu Queenku, je dobrá. No áno, ako dáva ti oné dobré aury, aj to som slow dáva. To je dobrá vec, no ja si, tuto musím si postaviť Hera. Ej, no, musím to tu predať a postaviť si Hera. Lebo to je na nič, totálne. Čiže ja kým zabijem jedného Ridera, tak to bude zajtra. Sam. Stalo ho. Stávame tu najsilnejšiu väžu, no tak ako... Tež... S týmto to nedám, tak už ťažko to dám nejak. Jasný. Len ťažko to viem moc dať, ak s týmto to nedám. Tak poslal jsem na ně... Dreadlorda.
Ty oni furt jakoby nic, ty vole. Nič no, lebo my nemůžeme posílat, chápeš, on Phantom neposílá vůbec. Tak to pak můžem vole se snažit, jak chcem. No, já těž nemůžem jí spravit. No to je fajn, že Hydra je OP, ale no. Když tam nič nepošleš, no čo já s tím, že Hydra je OP. Teraz už dost neskoro, aby já jsem se teda schopil a posílal jim tam vo velkou. Prej, Hydra je OP a přitom nic nedělá. No. Jo, vlastně střílí něco. Akože ona to může zabít asi jednou ranou, že má šancu zabít jednou ranou, ale tak nech něco posílá, chápeš, proč má stále Sand 50? No jasně no. No, pošli, výborně, 51, no. Už se něco děje. Příští kolo na ně pošlu dva Dreadlordy. To je fajn. Doufám teda. Víš co, abych je trošku to jak to řekl, zastrašilo trošku. Nebo tři, no uvidíme, kolik toho budu moc. Jeden, dva, no uvidíme, jestli se na dva dostanu. A možná jo. Tak jsem poslal tři. Tak to je fajn. To myslím, že nerozdejchají. No, nevím, jako to, čo má oni Mika, tak ten to asi rozdýchá. Sloužím jedině ledovému trůnu. Jsem hotov. Zdokonalení komplet. Já nemám prachy vůbec na posílání něčeho poriadného. Slyšel jsem zaříkávání. Jsem hotov. Kračuje. Zdokonalení komplet. A co ten druhej, ten Warlord? Čemu je? No, to ti můžeš dát jedného a ten, že má... Ty máš v nějaký šancu 33%, že dá jednou ranou kill. Čo mi z nějakého důvodu vůbec nepomohlo proti Arachnidom. Ale vůbec. Jako ani jedno Arachnida nedal jednou ranou, nechápem. Tak to byla asi pěkná smůla. No, tak to já nevím, co to je za věc. Na co to tam potom je. No a můžem poslat El Spirita. To jsem teda postupil. Velký postup v kariéře jsem spravil. No, ako čo robí ten Phantom? Tomu prejde cestu? Cestu miniatúrnu škáru? Ale on to prechádza cestu miniatúrnu škáru, hej. Ja som zdal, že minulé, keď som takto postavil, tak mi to rozdrbalo. Ja som to takto nestával pre istotu, lebo to riskuje, že to tam sa rozpadne. Oh. Čo je strašne blízko. Ja by som sa bál, že som to rozpadne celé. Koľko Pitlordov oni posielajú, vidíš to. Tyhle, Dreadlord mi ho proběhne, já vůbec nemám rasu na Dreadlordy. Nemáš, a zabil si ho, vidíš to. Asi hen ten oni zabil. Nemáš, no ako hen by mali dávať akože slow, ale ten slow je dosť slabý, ako nič to nerobí. No, málo ich to spomaluje. Dreadlord je príliš rýchly. Ja však vlastne som zabudol, že Dreadlord je resistant proti slowu. Dreadlord ani slow nemôžeš. Aha. To sa nedá. Môžeš ja stunnúť, hej. Čum na môj inkam, vole, ja im dám, vole, ja im dám. To je fajn, ale keď ja nemôžem posielať, víš, no. Ja by som potreboval poslať. Ja som poslal jednoho Dreadlorda, no som pán. Ťažký šéf. Jo, no. Dreadlord na mě jde, no jo, tak to jsem rád. Mě proběh, no. Ty vole, jako já ho nějak slowujem, dajme tomu, on já mu již neuberám. On si jde, já mu již neuberám. Takže ho nedáš, jo? Já nevím, jako snažím se, ale možno ho dám, ale... No, už nestíhám ani postať. Dobrá.
Ale on to s tou hydrou Phantom začal dávat, ne? Jo, no, ale já to musím zase začít dávat. Musím si tu nastavit další veže. Já taky, no. Protože ode mě ti toho pár projde. Ale to jsou takový sráči slabý. Zdokonalení kompletní. Co je toto upgrade to Blood Elf Commander? Co je? Jsem z Buildera stane Blood Elf Commander? To čo je za vec? Nepochopil vůbec. To oni ty pitlordy jsou nějaký silný. Se nezdají. Ty, ty máš zajímavou další, rasu, ty vole. Další Dreadlord na mě jde, jsem velmi nadšený. No to jo, to já taky. Já si tu už robím tyto najsilnější veže. Já taky. Už silnější vežu nepostavím. No. Najsilnější veže jsem tu nastával, takže jak už tyto to nedají, tak nevím. Já upgradeuju svoje pavučky. Aby byly namasený, vole, pořádně. Tak snad aj budu. Dva Dreadlordi, jo, no tak to je nepříjemný. No, jednoho jsem zabil a druhýho taky. Už, no. už mi neuniknou. No, jakože už toto je taká fáze s touto rasou, že už keď se do této dostaneš, tak si dost v pohodě. Doky nezačnu posílat taký tier 3. Čo už právě posílají. Jako tam moje, jo? Trošku problém. No hej, jakože už keď pošlu tier 3 nějakých tých vlkov, tak už je to problém. Už s tou rasou nevím, no, ako sa, čo sa s tým dá robiť. Mluvím, jako Arachnidovi som neubral nič. Vôbec. No, on si prešiel. Jak na vychádzke. No som rád, že mi tu blikáš, ale tak niečo rob. Pošli alebo něco, chápeš, na čo mi to tu blikáš? Že už to dávam. Už to dávam, chlapci, už to dávam. Čo ja teraz, mám 11 healthov, ty už to dávam. Čo ja teraz budem robiť, že už to dávaš? Hele, mě projde ta silná svině, ta vička. Jako kdybych jí nic nedával, nevím. Tak ale má málo HP, no. Jo, má 45, ty vole, nemám žiaden siege damage. Mám hero damage. Já mám 50% proti 45, duchu. No. Mám chaos aj... Hero damage nějaký, tak snad padne, no. No mali padnout. Já jak je málo uberám. Pozri, já to jak je maličko uberám. Hrozně maličko. Já jsem znechutený z toho. A mají tam arachnida. To je pěkné. Já se s nimi nebudu srát, ochu. Tak, co by se s nimi sral? Se nedělá. No. Aha, to nemůžu spravit. Ale... Dobré, tak jako já můžu spravit to, že si tu spravím nějakého Blood Elf Commandera a nevím, co to robí. Upgrade to Blood Elf Commander. A čo upgrade na Blood Elf Commander? Tohto buildera? Já tomu dost nerozumím, já nevím, robí. Já jsem si jistý vůbec, co to je. A nechcem to posrať, že mi to zničí buildera, alebo také něco, na který jsem se asi omdlel. Čo už nebudem mít z buildera, budem mít jako Blood Elf Commandera. No posílal jsem tam Dreadlordov, tak snad něco spraví. Já jsem asi troch či čtyř Dreadlordov, tak snad něco spraví. Já myslím, že ty, to už jsem zkoušel bo, před asi 10 minutama. No. Problém je v tom, že už aj oni posílali Arachnidov a to nedáme už. Arachnid já nezastavím, to je jasné. Já tam posílám to Dreadlorda spolu s tým Arachnidom, že aspoň se nebudu soustředit na Arachnida. Jasně. Že to je aspoň jedna dobrá věc. A
arachnidi. Arachnidi. Arachnidi prechádzajú, no, ale už prídu aj od nich arachnidi určite o chvíľočku, takže. No. Nebude to dlouho trvat, už přichází vlček. Shit, tuto mám medzeru. Oh my god, to je fail. Predať. Jesus, ja som tu nechal medzeru, ja to sarám. Však to tam aj nešlo postaviť, či ja neviem, či išlo. Fuck my life. Potom to nebude taká hanebná prehra už aj keď prehráme. 4 arachnidy nám na nás poslali naraz. 5 arachnidů. 5 arachnidů, kde na to vzali? Nevím, ma ošetrili, víš, ako. Ja som poslal neviem koľko dreadlordov, ale tak to mi asi nepomôže. 5 arachnidů, le, a z jednej strany, a asi 5 arachnidů z druhej strany. Jaký sú rýchli tie arachnidy, aj hned zase asi ani nespomalím. Tak to je GG. Hej, koľko je tých arachnidov? To je konec. No to je ono. Si dosť na to aj konec. Toto, neurobím nič bez toľkým arachnidom. Ty vole, tolik ich posad na konec, no tak to je. Si šetrili, no. Raz, dva, tři, čtyři, pět, a mně se, se líbilo docela ty slova, že to nikdy nehráli. No, jasné, no. Nikdy jsem to nehrál vůbec. Ty vole, jednou arachnida možná zabijem, ale už další mi prejde. Oh no! Jsem ty vole, dobře stun, tak nic. Ano. To je koľko arachnidov. Ale nerubí ani se docela to ušlo, no, ale. No. Mohl jsem to víc zapracovat na nich, no. No, no. Ale když tam už nešlo ani do ničeho investovat, tam už to bylo takový slabý. Čak to, tak už na late nemáš čo. Ani já s touto rasou jsem nemal nič. Nič to nemohl spravit. Tým za začátku hen ten neurobil nič. Já se schválně podívat. Co tam měl za běže? Tentakl, vole. No. Jako už potom... Co to jsou ty San Obelisk, když to dává 100-130, jak to s tím mohl dát? No, oni mají strašný chyba, tak speed a ještě keď je deň, tak oni mají zvýšený damage. Jo. Oni jsou slabí, keď je tma. Je, jakože, keď nesvietí slnko a nemají buff, tak jsou slabí, ale... Keď svietí, keď je deň, tak... Ale podívej se na jejich věži, vole, jejich damage, a podívej se na ty moje, vole. A... Jako, já vím, že to není o damage, ale... Hej, no, ako oni majú dobré rasy, to zase nemal problém s tým vôbec. Bohužiaľ, Phantom to tak strašne púšťa, že ako... V začiatku nám to hodne pustil, no. On to podial v začiatku, Phantom, no. No, vôbec sa nemal posielať. To sa nájde zjať, každopádne sa mnejte. My sa uvidíme u ďalšieho Tropical Tower Wars, čus! Čus!